čím víc člověk na tom jede, tím víc to vychutnává, protože tohle je dokonalý, že jo, tak nějak jako. Tohle to jsou motorky, které dělají radost tím, že jedete, nikam nechvátáte. Vyloženě si vychutnáváte jednak charisma té motorky, ty její vlastnosti, no ale taky to okolí, kudy jedete, protože ho stačíte v pohodě vnímat. Lidi dneska vyhledává a motorky to nabízejí. Nevšední počasí, nevšední motorky a nevšední zážitky. Sešly se nám tu dvě krasavice, každá je trošku jiná, ale myslím si, že to, co nabídnou, ty emoce a ten pocit zřízení, to mají obě společný, protože vždycky je to velká paráda. Já nevím, kdo nám to dal dohromady, tady ten srovnávák, ale on to srovnávák prostě není, protože máme italskou Ducati Scrambler, osmistovku, Elkovej dvouválec a indický Royal Enfield Continental GT, řadovej dvouválec 650. Dá se říct, že jediný, co mají společný, tak vlastně jsou ty motory, že jsou oba dvouválce, ale to je tak jako všechno, možná i zrcátka mají na řídítkách stejně posazený, ale jinak ty motorky jsou fakt rozdílný. Přesně tak, Jardo, jak říkáš, ty motorky jsou trošku z jiného světa, ale spoje je takový ty drátěný kola. Ten motor, jak jsi říkal, jsou to oba z ducháče. Royal, to je klasika jako řemen. To je prostě klasika a já bych se klidně nebál jako to nazvat takovým tím kafíčkem. Opravdu klasický kafíčko. Tahle Ducati, to je Scrambler, že jo? To je prostě takový moderní Scrambler, který dneska frčí a který jede na vlně takového toho stylu, moderního stylu, který kloubí takový ty klasický záležitosti, právě jak jsme se zmínili o tom motoru. Krásný italský design, že jo, to je všechno super, ale kdo se podívá na ten zadek té motorky a tvoje záda, tak je jasný, že tady dneska jak pršelo a pršelo teda fest, jo, to byly kaluže, tak to scákalo hodně pořádně jako na ty záda, jak se říká, padá do trp a vypadá to dobře, tak to takhle musíme brát. U Italů to tak je. Italové prostě dají na ten design a na tu krásu toho, aby ten blatníček byl takhle vzadu jenom na půlce, ale to, že pak prší a vlastně vám stříká vodopád jakoby vzadu, tak to už se moc neřeší. Možná to evokuje, jakože s těma scramblerama se má jezdit jako jenom za pěkného počasí, jo? Že ty Italové s tím jako nepočítají, že bude jako pršet, že se jezdí jenom, když je krásně sluníčko, ale naopak dneska se mi mnohem líc jezdilo na tom lépe v dešti na tom scramblerovi. Ducati, to je hračka. A oproti Royalu je daleko jednodušší, je to hravější, no a má takový komfortnější, pohodlnější pérování, který to člověku nedá tolik sežrat. Jak se říká, kočičí hlavy rozbitý. To zase jako objektivně je potřeba říct, že tady ta geometrie motorky, pérování, vlastně ovládání motorky je takový jako příjemný, jednodušší. Já se bojím skoro říct, že jako dokonalejší. To nejde říct, protože každá je jiná, každá si to dělá po svým, ale je vyhlazenější, je uživatelsky příjemnější na takovýto přesednutí, kdy se člověk okamžitě na ní cítí hodně dobře. Kdo vyloženě chce motorku ve stylu, motorku pěknou, dobře ovladatelnou, dobře fungující po stránce všech ovladačů, tak ta Ducati určitě je hozenou rukavicí. Tady ta silnice stojí za starou Belu, ale změnit směr není nějaký zásadní problém, je to úplně v klidu. Samozřejmě je potřeba motorce trošku dát podnět, makat tělem, nemůžu říct, že by to šlo, jak když nůž jde máslem, ale rozhodně nestrádám. Stejně jako motor, tak brzdy nejsou žádnou ostrotou. Zabrzděj motorku, pojedete bezpečně, ale nečekejte, že to budou nějaký jedovky, který vyloženě budou kousat a budete si
na oblíbeném úseku prodlužovat brzdnej bod a podobně, takže to ne. Ale jako celek Royal funguje moc hezky a kdo nemá nějaký vyloženě extra sportovní ambice a spíš chce mít ten pocit, tu radost z toho, že jede, že mu to hezky vrčí, že má takovou tu klasickou analogovou motorku pod sebe, tak si myslím, že o tohle by se měl zajímat.